Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Dneska v tomto videu si uspořádám takovou soukromou domácí burzu veteránů. Jak jinak, samozřejmě. Každopádně bude to taková legrace, bude to taková parodie. Doufám, že se mi to povede, mým účelem bude vás aspoň trošku pobavit, takže v tom nic nehledejte. Jo, nemá to žádný smysl, to video je to jenom prostě k pobavení. Každopádně si uvařte kafíčko, nebo si otevřete plzničku a pojďte koukat. Paní, počkejte. Já s náma běžím. Dobrý den. Dobrý den. S ním jdete na burzu, tady koukám takhle časně po ránu, jo? Ano. To je teprve takhle všechno? Jo, už se potřebuji zbavit. Aha. Jasně, no to je fakt veteš, no jasný. Hele, řekněte mi, co za to chcete, kolik byste si, víte co, aby to koupil všechno, ne, já si jako jsem sběratel a tohle, tak. Já nevím, já nevím, co to má cenu. A ne, tak něco řekněte, tak jsme na burze, že jo, koukám 5:30 ráno, co? Tak co nabídněte? Já nevím, tak řekněte něco vy. Tak 500. 500, jo, sakra, no, na 5 kg, víte co, no, i s tou kárkou. Má takový píchlý, ne? To máte nějaký. No. Co? Tady ještě pro kočku něco visí. 5 kg, jo, ty jo. No a ty se mám 400 u sebe. Co? Stačí 400? No, tak jo. Jo, tak díky moc. Už můžete dát se domů spinkat, víte co? Nemusíte tady trdlovat, stejně mi se to tahle domů, ne? Tak jo, díky. Jo, taky díky, naschle. No ty jo, za 5 kg, jo. Jo, tak si to rozbalíme. Uvidíme, tyme, co jsem si to vlastně koupil, tyme. Musím to prohledat, ještě fakt nevím, jako co tam mám. A za 4 kg by bylo asi dobrý, no. Dobrý den. Já scháním pro manžela karburátor na Pionýra, nemáte náhodou? Karburátor na Pionýra? No, helejte se, viděl jsem ho tady, paninko. No, máte štěstí, ale fakt poslední, on tady na vás čeká, jo. Krásný, koukněte, jo, trysky to má. No, plovák tam bude taky, jo, hele, šoupátko, jenom ho vyčistíte, úplně kompletní vůňavý. Tak jo, já se vezmu, kolik za nic jste. No takhle, víte co, to je otázka, jo. Chtěl jsem původně 1200, ale že jste to vy, tak 1000 pro vás. Co vy na to? To je super cena, podle mě. No tak jo, tak já se vezmu. Super, no jo, krása. Děkuju. Přijďte zase, naschledanou. Takhle se to dělá. Mamčo, jsme si konečně vyšli, jak na burzu, co? Jsme dlouho jinak nebyli, no, se těším. No, si jsme vzít taky, ale čistý oblečení. No dobře, asi, když koupím nějaký motor, aspoň se neumažu, ne? No, to je pravda. Burza, už jsme tady. Jsem zvědavý, co koupíme, co myslíš, koupíme něco? Je, hele, to je pravda pejsek. Ahoj, pejsku. Chceš si za ten motor? Ty jo, to se mi líbí, hele. Hele, mamčo, to je ten, to je jednoválce, číza, dvě pade. No jasně, 450, hele pejsku, jedna granulka za motor, souhlas? No jasně, hele, bere motor, podrž, naložíme motor. Děkuju pejsku, jsi hodnej. Je business dneska. Dobrý den. Jako jsem na tu motorku, tu prodáváte? Ne, tyhle, vozím to sem jen tak jako. No jasně, prodává, víte co, to jsem koupil tady od jednoho, ne, on jako v pohodě a on se tykou hraje na nějakého hroznýho youtubera. On to od něj koupil na desítku. On totiž to, on statek víte, rekonstruuje, nemá na to čas, no, tak je to takový nedodělaný a tak, no, tak jako jestli chcete, tak jako, kdyby byl nějaký zájem z vaší strany, paninko, byste se na to hodila, hele, to je přesně mašina pro vás, jo, trošku to poladíte, vejfuček, RBC, hele, hodí to, jo. Že jste to vy, 30, ale pozor, já se s ním znám, on vám to může i podepsat, za 3 5. Už, tyhle mašina nějaká, jo, tyhle, dobrý den, se podívám, co tu máte hezkýho, jo, podívejte, no ale to je ten karbec, co stá, karbec, jo, ten kryt karbeců, co scháním, můžu, jo, jo, co za to chcete, 800, 800? Jako korun nebo forintu? Korun. To stovku? 750. Ne, počkejte, nebázněte, lidi to zaprášený, 102. Tak dobře, 730. Uf. 104. Tak 900.
No moment, ale to... Moment, to smlouváte špatným směrem, ne? Ne, 900, nebo nic. Dobře, no, tak těch 800, teda jak jsme se bavili na začátku. 850, nebo to prodám někomu jiný. Počkejte, ale když jste říkala 800, a pak 730. Když dám tam na internet, tak za to dostanu tisícovku. No jo, to jsou ty interneti, no, tak naschle. Dobrý den. Můžu se podívat, co to tady máte? No jasně, od toho jsem tady. Tady se mi docela líbí, jak si to tady leštíte, co to je? Paňko, hele, opatrně. Jo, opatrně, to je kus historie. To je kus železa, co za to chcete? 15. Za tohle? No, zdá se vám to hodně? Ježiši, dejte mi to, víte, jak je to starý? To je první republika, to Masaryk jezdil na koni ještě. Určitě kolem toho projel. Za to chcete 15, to vyhoďte. Ne, vůbec. Jděte pryč. Nemáte historický cítění. Vy z toho udělají železářství, železárnách lžičky. No, já vám dám lžičky a z vás by měli udělat sekanou. Naschledanou, takovou já tady nechci. Šup. Naschledanou. Dobrý den. Co byste chtěl za teda ten rámeček? 5000. 5000. Víte, hrozně moc. To je originální díl. 5000. 5000? Teď vás vidím každou burzu a furt máte ty samý věci. Ono si to svýho ženicha najde, paninko, nebojte se. Tenhle ten rámeček, ten vozím po burzách, dobrej 20 let. Před 20 lety vypadal takhle. Teď vypadá takhle. Krásná patinovka. Jak říkám, jestli nechcete, jestli je vám za 5. Moc. Tenhle ten za 4,5. Tohle to za 4,5? Za 4,5. Ježiši, se to rozpadá. No, tak opatrně, jo, nebo mi to zaplatíte. Tak já to radši si to vemte. No, já si myslím. Tak hezky, jo? A shledanou, běžte dáme ke kolegovi. Přátelé, tak doufám, že vás to video trošku pobavilo. To byl účel vás pobavit. Nic tom nehledejte. Jo, to bylo prostě celý. Ale ty si ten rámeček chceš fakt nechat, pánu? No počkej, a jako přece ho nevyhodím, ne? Se to rozpadá. Ty vůbec nemáš veteránský cítění, hele. Tak hnus. Čau. Jo? Takže tak, přátelé. Tak já už nevím, co jsem chtěl říct. Každopádně budeme pokračovat. Uvidíme se příště u nějakého normálnějšího, seriózního videa. No to je, ona mi to má loupé, ne? Ale to je škoda, to vyhodit, že jo? Uvidíme se příště. Nezapomeňte odběr, nezapomeňte like. Budeme pokračovat. Díky moc. Ahoj.